Tak máme tady dneska nový notebook Zen od Asusu. Podle pravidel Instagramu musím nahlásit, že to je placená spolupráce, a to z toho důvodu, protože my jsme dělali kampaň, nebo pomáhali jsme při kampani, kdy Asus má své nové Zenbooky s displejemi, které opustily vyzařování v modrém píku v Harmful Blue Light, to je 415 až 455 nanometrů, to je oblast, která se označuje jako Blue Light Hazard nebo Harmful Blue Light. A je to energie, která může při dlouhodobém používání a při dlouhodobé expozici několik let může způsobit věkem podmíněnou makulární degeneraci. Takže Asus celosvětově vyhlásil, že posouvá tu energii v modré o 10 nanometrů, byť se to zdá jako nic, ani na pravítku to není vidět, ale těch 10 nanometrů posune tu energii. Takže otvíráme Asus Zenbook. Já už jsem si ho teda rozříz, protože to mělo tři takové blomby. A pěkné, to ani Apple, a to jsem Apple otevřel už hodně krabic, ale tady, když se to otevře, tak on se takhle zvedne. Protože když jde dovnitř, tak se sníží, a když se otvírá, tak on se vám takhle jako zvedne. Takže tady to mají i naznačeno, že právě posunuli ten modrý pík ze 450 do 460 nanometrů, aby se právě opustila ta oblast, která by mohla poškozovat sítnici oka. Takže otvíráme, pustíme a změříme. Já mám to, změřím i na tabletu. Proto si můžu nalepit potom třeba tady na monitor, i když tohle je EIZO, to je taky dobrý monitor, ale ten displej je fakt perfektní, takže si ho změříme na bílé. Tak ta modrá je nejvyšší a je 459 nanometrů, to znamená deklarovaný 460 plus minus 1 nanometr, je to 460. Opustilo to Blue Light Hazard Harmful Blue Light oblast 415 až 455 nanometrů, takže je to bezpečné. Třeba já používám Apple iPad a ten má, ono to není napsané, protože nejvyšší je červená, ale ta druhá vertikální čára je 460 a vidíte, že ta modrá je před 460, to znamená ten budící pík modrý je 450 nanometrů. Takže bohužel tenhle ten displej je horší než displej na Asusu. A ještě vysvětlím tu placenou spolupráci. My jsme se s Asusem domluvili, že my jim natočíme a připravíme informace o těch displejích a oni nám pomůžou v nadaci, protože my připravujeme nadaci pro umisťování pro kognitivních světel ve školách, především na základních a středních školách, tak aby si mohli ti studenti vytvořit nějaký svůj program na hodnocení. Ať už subjektivní hodnocení, dotazníky, nebo nějaké objektivní hodnocení, třeba nějaké kognitivní testy nebo testy paměti, ať už obrazců nebo slov. A vlastně ta nadace bude sloužit umisťování prokognitivních světel nebo světel, které podporují kognitivní výkon ve školách. Jednou bychom chtěli i ve zdravotnických zařízeních. A jak byste ji mohli podpořit? Podpořit ji můžete tak, že kdo má službu bulb sharing, to je půjčování té žárovky a lampy, a teď máme takový lineární svítidlo a budou tam přibývat další takové víčko, mion, a potom tam budou takové kufry. A vlastně tam je kolonka podporuji nadaci, a v žárovka stojí 49 korun měsíčně, lampa 45 korun, ta tyč 150 korun, a můžete si tam přidat 5 korun nebo 10 korun nebo 25 korun měsíčně podporovat nadaci. Takže ta částka, která tam přijde od vás drobných dárců, tak my z bulb sharingu tam na konci roku vždycky doplníme to, co tam vyberete vy drobní střadatele, tak my tam dáme jedním balíkem tu stejnou částku, co dáte vy za rok, tak my tam přidáme také.
A aby někdo neřekl, svítidla se dali k Hinkovi, k dceři do školy, tak já nebudu hlasovat a budete hlasovat vy. Vy, drobní střadatelé, budete hlasovat ke komu, který projekt, kteří ti studenti si tam napíší takové jako granty a napíší, co kdo bude dělat v té škole a vy si budete vybírat. Vy budete hlasovat, do které školy se ty svítidla umístí. Takže na to se těším. A ta nadace, my jsme už ji chtěli zahájit na HitHitu, už to měli domluvené, že to spustíme, protože k založení nadace je třeba 500 000 korun. A ty nemám samozřejmě volné v tuto chvíli, protože děláme redesign žárovky a připravujeme další věci, ty kufry třeba terapeutické. Tak na HitHitu, jenže covidová situace prostě nepřála tomu, děti nechodili do školy, to znamená, nebylo to téma na to připravovat na nadaci, takže zřejmě ten HitHit spustíme až v září nebo těsně předtím, než budou znova děti do školy. Ale kdo bude chtít, tak už může na HitHitu, teda na HitHitu ne, na Bulb Sharingu, už může podporovat nadaci, která sice ještě není, ale my ty peníze tam vložíme, nenecháme si ani korunu, to mi věřte. Takže Asus, sice fakturoval jsem to já Asusu a Asus mi fakturu proplatil, ale já celou tu částku vložím na účet nadace hned, jak bude zřízen. To tak přísahám.